aquí. Sí, papá. Guanyama. Guanyama. Bude kýdlu, za dobrého dnes budeme mít já a Pumba. Řeknu ti, Timone, tahle písnička mě vždycky chytne za srdce. Jo, jo, Pumba. Ale už dost. Timone, co to děláš? Přetáčím to tam, kde se objevíme my. Ale to nemůžeš, to nejde. Au contraire, můj prasopříteli, vždyť mám ovladač. Takhle jenom všechny popleteš. Musíme to zas vrátit na začátek. Jenomže my na začátku nejsme. Ale jsme a celou dobu. Jo, ale to lidé nevědí. Tak jim náš příběh odvyprávíme. Poslyš, dostal jsem nápad. Tak jim to odvyprávíme. O, to zní velice zajímavě. Viděno z druhé strany, máme zcela objevný a naprosto zasvěcený a pravdivý pohled na příběh tohoto příběhu. Protože lidé nevědí, že jsme tam byli, jelikož nevěděli, že tam jsme, že ano. Sám bych to líp neřekl. Tak, nakonec se přece jen vracíme na začátek. Kde pak, Pumbo, ne. Vracíme se ještě dál, až před začátek. Hrdál výskála. Tak majestátní. Tak mohutná. Tak blbě pojmenovaná. Pumbo, jak může být skála hrdá? Je to skála. No, myslím si, že se tak jmenuje, protože lvy bývají většinou hrdí. Aha, jasně, takže lvy mají svou hrdou skálu. Ale co my, jiná zvířata? Tam, odkud pocházím, jsme nemohli být hrdí na nic. Víš, když jsem byl ještě malý. Když on byl ještě malý. Moc pěkný. Díky. Ale zdá se, že bude bezpečnější všechno jim raději ukázat. U páni, takže uvidíme, kde jsi vyrůstal. Já, Pumbo, ale je to síla. Dokud kamera nezastaví, zůstaňte prosím sedět. A jsme tu. Musíme na sebe být opatrní, jinak bychom tady moc dlouho nepřežili. A k čemu to je? Kopeme, abychom se skryli a skrýváme se, abychom mohli kopat. Chci žít tam, kde se nemusí hrabat tunely, kde se nežije s hlavou zabořenou v písku. Proč bych nemohl snít o lepším domově? Musím ti něco ukázat. Podívej, Timone. Tak se koukni. Podívej se na obzor. Za ty stromy, přes travnatou step, všude tam, kam dopadá slunce, to patří někomu jinému. Zvláštní, čekal jsem, že to řekneš malinko jinak. Jak bych mohla, takhle to je. Ale já stejně vím, že i ty budeš jednou jako ostatní. Nezavírej oči, dávej pozor, někdo nás musí hlídat, někdo nás tady musí strážit. Tak to mě přesvědčilo. Čichni, uskoč. Té paniky se zbavím, načni někomu svačinkou být. Možná jsem i chutný a zdravý, však teď se tu menu bude být. Proč bych jen kopal až do svého stáří? Chci dostat se do vyšších míst. Dosáhnu až ke hvězdám, které září. A nechci se nechat jen sníst. Sen je ten tam. Hyeny tu mám. Nový davečeře a koncert. Takže jediné hudební jídlo jsou fazole. Je. Ahoj. Je. Schovej se tady. Co to děláš, si mešuge? Pajdo? Zajdo? Cvaldo? Oh, to je úleva. Všichni jsou... Kde je Max? Maxi, běž jako o život! Utečím! Přidej!
myš hit letošního podzimu. Samozřejmě. Hele, co se to děje? Bumbo, sedíš na ovladači. A díky dlouhému široku... O, promiň, vypadal jako sušenka. Zvládneš to! Cupital jsem a měl jsem uskočit. Ty brdě, tohohle se nikdy nepřejím. S klasikou je to vždycky tak. Nikdo mě tady nemá rád. Ale má, drahoušku, jistě, že má. Kromě tebe, mami. Kromě mě, tě musím má... jít tam, kam patřím. Tady to není. Ale je, jenom jsme na to ještě nepřišli. Ale přijdeme, mám nápad. Vyučíš se... Přestaň mě už čechrát. Mé místo je někde tam, mami. Já sice přesně nevím kde, ani jak daleko, ale musím jít! Ne, počkej, už vím, co takhle... Mami! Tak, ať alespoň najdeš to, co hledáš, synku. Mami, škrtíš mě, dusím se! A pak se někdo diví, že mám fobie. Dokážu to. Já vím, že to dokážeš, určitě. Buď opatrný. Budu. Nemluv s cizími lidmi. Já vím, mami. A nezapomeň se mít za ušima. Mami, nejsem malé dítě. Jasně. A pošli nám pohled. Oj. Co? Říkám, pošli nám pohled. Co? Říkám, pošli pohled. S Bohem, mami! Dojem je moc důležitý. To bylo jak ve filmu Vřískot. Rovnou mě sněz, ať moc dlouho netrpím. Mám totiž nízký práh bolesti. Klídek, jen klídek maličký. Nemám v úmyslu tě sníst. Cože? Nemáš? Tak proč mě tady tak naháníš? No, viděl jsem tě jít kolem a říkal jsem si, že by tu takový prcek jako ty neměl chodit sám. Hele, a co ty? Ty jsi taky sám. Jsi sám, nebo snad ne? Jo, většina zvířat si mě raději drží od těla. Vážně? I ta hladová? Jo. Zdá se, že máš nějakou zvláštní moc. Zvláštní moc? No, mocný je to dost, to jo. Fajn, najímám tě. Bezva. Jako co? Jako doprovod do vysněného ráje bez starostnosti u té špičaté skály. To tam mám jít s tebou? Ha, ha, vidíš tu snad jiné láskyplné prase bradavičnaté, které má kli jako břitvy a schopnost odpuzovat predátory? Jsem tvé prase. Půjdem spolu, protože vidím, že jsme si padli do oka. Myslíš, jako kámoši? Spíš jako známí. Oh, no, tak dobře. Stiskni, můj známý. Jsem Timon. Pumba! Ne, vážně? No dobrá, radši už vyrazíme. Jasná zpráva. Můj známý. Jo, ale něco mi musíš vysvětlit, když mě nehodláš sníst. Co si to pak za divné divoké prase? Jsem hmyzožravec. Hoho, broukožrout, to jsem já taky. Jen jsem proto neměl jméno. Nejvíc mám rád ty plazivé potvůrky. A co ty, siláku? Já mám zasračit ty skřídly. Pumbo, tohle může být začátek krásného známosti. Thank you.
teď jsme konečně na začátku, že ty, Mone? Velmi správně, kamaráde. Konečně se to začalo lepšit. Na ramenou jsem měl slunce, u nohou vítr a v srdci píseň. A na svou ochranu velké tlusté zvíře. Myslíš, že jsem tlustý? Pumbo, pumbo, pumbo. Jsi prase, to je poklona. Děkuji. Tak co, jdeme na ně? Rád bych měl na těle aspoň jedno nezraněné místo. Prosím. Ne, Pumbo, mám dost. Běž sám, já to dnes balím. Au. Když mě to samotného nebaví. No tak dobře, jedna chvilka nám život nezmění. Kdo ví, proč nás ten den osud zavedl k malému Simbovi? Možná to bylo mou věčnou touhou riskovat, nebo mou vrozenou chrabrostí, mou statečnou a nebojácnou. Co to je? Kdo vybírá tyhle obrázky? Promiň. No nic. Zachránit Simbu byla hračka, to horší přišlo až pak. Rodičovství. Vidíš, Simbo, už jdu! Timone? Na téhle kládě se stárnu. Timone? Máš snad něco proti myšlence zdravého nočního spánku, co? Měl jsem zlý sen. Já nic. Mladý měl zlej sen. To nic, tak si lehni sem k nám. Můj Pumba, tvůj Pumba. Tak jo, dobrou. Spi sladce. Ať se ti zdá o štědici. Bez vás bych to byl nedokázal. Bezvadnej kluk. Slíbil jsem si, že tady nebudu bulit. Kigali, vylétni nad savanu a pak mi pověz, kde se ukryla zvířata ze Simbova království. Teď, když Skar i jeho hyeny otáhli, se už nemají čeho bát. Pomusím vrátit se do lví země. Timon a Pumba ti přitom pomohou. Timon a Pumba nemohou být daleko. Timone, už se takhle trmácíme celé dny. Zajímalo by mě, proč nás Simba za Gosangou poslal. Jedno je ale jisté, Pumbo. Cože? Jestli ten starý nosorožec Gosangua bude zase chtít, abych mu hlídal děti, tak to teda uvidí. Nejsem žádná chůva. Měl bych spíš pomáhat Simbovi vládnout jeho lví zemi. Ale Timone, třeba se nám chce něčím odměnit. Odměnit? To je ten největší nesmysl, co jsem kdy. Ale už vím, třeba nás odměna přece jenom nemine. Ale Timon! Ticho, Pumbo, musíme si vysloužit odměnu. Timone, Pumbo, konečně jste tady.
Simba mě požádal, abych vám svěřil opravdu důležité poslání. Jak oba víte, za Skarovy vlády uteklo z Elví země mnoho zvířat. Teď už jsou ale hyeny pryč. A tak Simba chce, abyste všem uprchlíkům pomohli vrátit se domů. To bude pěkná makačka. Budeme potřebovat pomoc. Nerad bych Simbu zklamal. To si myslím taky a proto bych vám rád představil nového přítele. Všichni tři se společně vypravíte do džungle, najdete ztracená zvířata a přivedete je zpátky. Ahoj, jsem Timon. Ahoj, já jsem Pumba. Vítám tě. A je z nás tým. Teď vám řeknu něco, co by se vám cestou mohlo docela hodit. Takže poslouchejte pozorně. Vidíte ty brouky dole na obrazovce? Prýma zákusek na cestu. Ne, Pumbo. Na výpravě se bez nich nejspíš neobejdete. Dám vám pár dobrých rad. Tak pozorně poslouchejte. Budete-li potřebovat mou pomoc, klikněte na žlutého brouka. Kliknutím na červeného brouka ukončíte hru. Vidíš tady ten balvan za mnou? Na téhle mapě najdeš všechna zvířata, která máš přivést zpátky do Simbova království. Nakreslil jsem ji podle toho, co mi řekl můj přítel pták Kigali, když poletoval nad savanou. Pokud nad kámen přesuneš kurzor, uvidíš jak zvířátka, tak i jejich jména. Nevrlá pavoučice makourou ksekse. Navštívit ji ale můžeš až za soumraku. Sebestředný had Kasaj. Nesmírně zvědavá žába Kozy. Tančící ča, chameleonská popová hvězda. Rád se pěkně obléká a tančí, je ozdobou večírku a oslav. Mrzutý slon Kango. Malá hrošice Mimipo. Krokodýlí rodinka, máma, táta a malá krokodýlčata. Jestli chceš tohle zvíře přivést zpátky do Simbova království, musíš správně odpovědět na otázky. Čím se živí krokodýlí mláďata? Skoro dobře. Která z těchto hlav patří krokodýlovi? Velmi dobře. Čím se krokodýlové živí? Moc dobře. Kolik nohou mají krokodýlové? Já věděl, že to víš. Jakou barvu má krokodýlí kůže? Perfektní. Krokodýlové jsou němí. Nemají vůbec žádný hlas. Ne, moc dobře. Které z těchto zvířat se pohybuje pomaleji než krokodýl? Velmi dobře. Bravo. O krokodýlech víš opravdu všechno. A teď pomoct přivést malého krokodýlka zpět do Lvího království. Které zvíře váží stejně jako hroší zub? Bravo! Tahle otázka byla pěkně těžká. Jak vypadají čerstvě narozená hroší mláďata? Moc dobře. Která z těchto hlav patří hrochovi? Já věděl, že to víš. Které z těchto zvířat běhá rychleji než hroch? Velmi dobře. Blahopřeji. Jsi dost chytrý, abys pomohl přivést Mimipo zpátky do Lví země. Jakou barvu má sloní kůže? Vynikající. Čím se sloni živí? Já věděl, že to víš. Čím se sloni nejraději míjí? Které zvíře je větší než slon? Jo! Které zvíře žije déle než slon? Perfektní. Které zvíře běhá rychleji než slon? Bravo! Simba by na tebe byl hrdý. Slon Kango už nás očekává. Která z těchto hlav patří chameleonovi? Vynikající. Jak vypadá chameleonova kůže? Moc dobře. Chameleoni se rádi koupou.
Ne, moc dobře. Když chameleon stojí před hnědou zdí, jakou barvu na sebe vezme? Bravo, fantastické. Ze tvých znalostí o chameleonech jsem úplně zezelenal závistí. Teď už jen pomoct Timonovi a Pumbovi přivést tančícího Ča do Simbova království. Kolik zubů mají žáby? Jo! Jakou barvu má žabí kůže? Velmi dobře. Některé žáby mají na koncích prstů přísavky. Ano. Já věděl, že to víš. Jak vypadá žabí mládě? Velmi dobře. Kolik prstů má žába na každé noze? Hele, kdo si furt vymýšlí tak těžké otázky? Které zvíře žije kratší dobu než žába? Jo! Tvé znalosti jsou opravdu nevídané. Společně můžete žábu Gozi přivést zpátky do lví země. Hodně štěstí! Kolik zubů mají hadi? Jo! Jakým hudebním nástrojem můžeš hada ovládat? Velmi dobře! Který z těchto hadů právě něco dobrého slupl? Perfektní! Víš, jak vypadá hadí kůže? Moc dobře! Víte, v jakém prostředí žijí hadi? Velmi dobře! Kolik nohou mají hadi? Jo! Která z těchto tří hlav asi tak patří zmiji? Jo! Kde se z toho o hadech tolik dozvěděl? Všechna čest! Tak hluboké znalosti se ti budou hodit, až kasa je povedeš zpátky do lví země. A teď společně můžete Timonovi a Pumbovi pomohl malého krokodýlka Mimipo, slon Kango, kasa je žábu Gozi tančícího Ča přivést zpátky do lví země. Timone, prosím, slib mi, že budeš s těmi krokodýly jednat opatrně. Žádné strachy, Pumbo, slyšel jsem, že táta je velmi vážený krokodýl. Ještě než potkal mamku, býval velitelem v plazí armádě. Myslíš jako krok, dva, tři, čtyři, krok, dva, tři, čtyři. Krok, dva, tři, čtyři, krok, dva, tři, čtyři. Hele, tady je ale krásná kytka, asi si ji utrhnu. Zastavit stát, hoši! Hej, co se to tady děje? Zdravím vás, pane, Simba nám řekl, že se prý staráte o malého krokodýlka, dokud se nebude moci bezpečně vrátit do lví země. No a tak pro vás máme moc dobrou zprávu, hyeny jsou pryč a ten mrňous se může vrátit domů. Potvrzuji. Tak Kigali už mě vzdušnou cestou informoval, že sem přijdete a že mi pomůžete vyřešit menší rodinný problém. Jaký rodinný problém? Dříve má rodina Četa sestávala ze 4 malých krokodýlků, ale teď je jich najednou 5 a já nevím, který z nich k nám nepatří. Tím chceš doopravdy říct, že nepoznáš vlastní děti? Potvrzuji. Až ty mládence uvidíš, pochopíš to. Identifikuj vetřelce a já ho pošlu zpátky do lví země k jeho rodině. Jestli věříš, že to dokážeš, tak fajn, jinak se radši odplas. Odpal. Žádný strach, pomůžeme ti ho najít. Proč tohle vůbec říkám? Timon a Pumba k tvým službám. Výborně, primo. Potřebuju dobrovolníka, který mi dokáže, že si zasloužíte vidět naše tajné jezero. Jeden z vás proto musí umět skákat tak dobře jako já. Dobrovolníku vystup. Když dovolíš. Připraven, Tarbíku? Nechci být nezdvořilý, ale já jsem Cibetka. Klikej na bubliny kolem Timona tak, aby při skákání dělal přesně to, co táta krokodýl. Skvělé, pane, jsem připraven. Tak začněme s jednoduchými skoky. Malá výška, 4 pozice... 3x zopakovat. Pomoz Timonovi napodobit tátu krokodýla. Klikni na správnou bublinu. Pozorně sleduj tátu krokodýla a klikej na bubliny u Timona tak, aby dělal přesně ty samé 4 pohyby jako táta krokodýl. To si teda trošku spackal.
Ještě dva skoky a postoupíš dál. A teď střední výška, 6 pozic, 3x zopakovat. Už jen jeden skok a budeš v tajném krokodýlím jezeře. A nyní maximální výška. 8 pozic, 3x zopakovat. Skvělé! Tak tě tu konečně máme, táto krokodýle, a koho to sebou vedeš? Mamko krokodýlová, tohle jsou naši přátelé, kteří nám pomohou zjistit, které krokodýlče nám nepatří. Pak toho chudáčka vrátím jeho vlastní rodině. Ale já bych si toho krokodýlka chtěla nechat. Mám ho ráda, stejně jako naše ostatní dětičky. Jeho rodině se po něm ale asi stýská. A tady je má rodina Četa. Máma krokodýlová a krokodýlčata. Já myslel, že to bude trochu jako u nás doma. Krokodýlí máma má skvělý nápad, jak zjistit, kdo k nám nepatří. Zahrajem si 4 hry, abychom zjistili, kdo je kdo. Něco tě poradím. Dávej pozor, kdo v každé z miniher zvítězí, a vezmi si k ruce papír a tušku, aby sis odvodil, které krokodýlče do rodiny nepatří. Nejdřív mamka krokodýlová a já řekneme 2 věty a krokodýlčata se je po nás pokusí zopakovat jednu za druhou. Naše děti mají skvělou paměť, takže ten, kdo nadělá nejmíň chyb, je určitě náš. Pozorně poslouchej a klikni na každé krokodýlče, které to zvládne. Vyšeň si ty brouky z uší, musíš pozorně poslouchat a opatrně vybírat. Zahrajeme si znovu a tentokrát si dej záležet. Nejdřív mamka krokodýlová a já řekneme 2 věty a krokodýlčata se je po nás pokusí zopakovat jednu za druhou. Naše děti mají skvělou paměť, takže ten, kdo nadělá nejmíň chyb, je určitě náš. Nejlepší bude, když si vezmeš papír a tušku a zapíšeš si číslo krokodýlka, který v téhle hře zvítězil. Dobrá, zahrajem si znovu, aby ses ujistil, že si vybral toho pravého. Nejdřív mamka krokodýlová a já řekneme 2 věty a krokodýlčata se je po nás pokusí zopakovat jednu za druhou. Naše děti mají skvělou paměť, takže ten, kdo nadělá nejmíň chyb, je určitě náš. Uta, uta. Uga, uga. Uta, uga, uga, uta. Uta, uta, uga, uga. Uga, uga, uta, uta. Uma gama, uta, uta. Hula, hula, uta, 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 uga, uga. Všiml jsi, které krokodýlče bylo v téhle hře nejlepší? No, není to tak lehké, jak jsem myslel. A tady máme druhou minihru naší krokodýlí mámy. Naši malí krokodýlci se po sobě moc neradi opičí. Ten, kdo napodobí ostatní jako poslední, je určitě náš. Přejížděj kurzorem po malých krokodýlcích. Klikni na krokodýlčata, která dělají ten samý pohyb. S
skvělé. Nezapomeň, které krokodýlče nejčastěji napodobilo ostatní jako poslední. Trochu, mě to zmátlo, a co tebe? Nech toho, Pumbo, ať se náš přítel může soustředit. Jsi připraven na třetí hru? Tak do toho. Všechny naše krokodýlí děti jsou plné energie a mají moc rádi legraci, proto každý, kdo skáče nejvýše a vydrží nejdéle, bude určitě náš. Přejížděj kurzorem po krokodýlcích. Bude je to lechtat a dostanou náladu na legrácky. Přejeď kurzorem po všech malých krokodýlcích. Klikni na krokodýlče, které vyskočilo nejvýš. Pohov! Legrace už bylo dost. Nezapomeň, které krokodýlče vyskočilo nejvýše a které nejdále. Z toho mě začíná bolet hlava. Máš pravdu, mě taky. A teď poslední hra, ze které snad zjistíme, které krokodýlče není naše. Nastraž uši. Naši krokodýlci jsou velmi dobře vychovaní. Teď jim nakážu, aby seděli úplně v klidu. Ten, kdo se pohne jako poslední, je určitě náš. Tiše, děti. Jakmile se nějaké krokodýlče pohne, klikni na ně a zase se uklidní. Rozchod, děti! Pamatuješ si, které z krokodýlčat bylo nejposlušnější? To bude trochu složitější. Žádný strach, Pumbo, tady náš přítel už na to určitě přišel, že jo? Teď si všechno pořádně promysli a klikni na krokodýlče, které nepatří do téhle rodiny. Dávej si pozor, jestli se spleteš, budeš muset všechny 4 minihry hrát znovu. Jo, to je přesně on. Já si to myslela taky, ale nebyla jsem si úplně jistá. Ty jsi to zvládl. Díky tobě teď může krokodýlí táta odvést toho mrňouse zpátky k jeho rodině. Děkuji, přátelé. Vraťte se kdykoliv budete chtít. Uvařím vám svou specialitu, polévku z bahna kořeněnou kalem. Hej, Timo, neslyšel jsi to? Co to asi může být? To zní, jako kdyby plakala malá hrošice. Tak, to by mohla být Mimipo a zní to děsně zklamaně. Doufám, že se nedostala do průšvihu. Rychle, kouknem se, co se stalo. Hej, Mimipo, proč brečíš? Neseme ti skvělou zprávu. Hyeny už jsou ze lví země na dobro pryč, takže se ty i tvá sestra můžete vrátit domů. A protože jsem blízkým přítelem krále Simby, tak vím, že už na vás čeká. Já ale nemůžu najít Sisypu. Snažili jsme se společně přejít tuhle řeku, ale mě odnesl prout a teď jsem se ztratil. Bez ní do lví země nepůjdu. Neboj se, Mimipo, pomůžeme tobě i tvé sestře. Na to ti dávám čestné prasečí slovo. Půjdeme proti proudu a najdeme ji. Opravdu? To je od vás hezké. Ale musíme být opatrní. Řeka je plná ryb, které vypouštějí smradlavé bobliny. A taky je tu pěkně silný proud. No, Pumbo, já myslím, že tentokrát budeme muset použít tvou super tajnou zbraň. Protože pod vodou dokáže uzemnit všechny nepřátelské ryby, že jo? Jo. Prima. No a co ty, Timone? Připraven jako vždycky. Vidíš, Mimipo? Jsme mistři světa ve vypouštění páchnoucích plynů. S námi se pod vodou nemusíš ničeho bát. Však ty máš taky někde schovanou nějakou tajnou zbraň, že jo? Kde pak? Umím akorát dělat víry. Víry? Jo, trochu jako lodní šroub. Lodní šroub? No znáš přece lodní šroub, může se to hodit, když potřebuješ udělat vír. A na ty ryby to docela platí. A ty, příteli, pozorně poslouchej brouky, protože my pod vodou nebudeme moc mluvit. Připraveni? Tak jo, do toho! Pozor na ryby a jejich smradlavé bubliny. Pozor!
Au! Pozor! Páni, čerstvý vzduch, konečně! Jejda, to jsem si měl ušetřit. To nic, Timone, mně se to stává v jednom kuse. Myslíš, že budeme si pohledat ještě dlouho? Ne, můj mimořádně citlivý cibetkovitý instinkt mi říká, že jsme blízko, pojďme! Pozor! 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 To je Sisypo. Je zavřená za ledovou stěnou. Hurá! Výborně. Díky tobě se mohou Mimipo i Sisypo vrátit zpátky do lví země. Jestli jsi z toho ještě nevšiml, tak já jsem cibetka. A cibetky se obvykle se slony nezaplétají. Takový slon nás totiž zašlápne jako mravence. Žádné strachy, Timone. Náš přítel nám určitě pomůže se s Kangem vypořádat. To mi připomíná, už jsi slyšel ten vtip, jak těch 12 slonů přijde do hospody a... Promiň, Pumbo, ale vtipy teď počkají. Ale Timone, třeba to ještě nezná. No prostě to bylo 12 slonů. Ten první se jmenoval Hannibal, ten druhý... Pumba? Už to, Timone. Někdo tu má asi naspěch. Nazdárek, zdravím tě, můj příteli Kango. Nejsem přítel. Tak si to tak neber, můj tlustokožný příteli. Simba ti vzkazuje, že hyeny už jsou pryč a ty se můžeš vrátit zpátky do lví země. Já ale nechci. Cože? Když půjdeš s námi, budeš si moci hrát se spoustou slůňat. To přece bude daleko větší zábava, než tu tvrdnou takhle sám. Souhlasíš? Tak pojďme. Mě nepřesvědčíš. Když já ne, tak Pumba možná jo. Je totiž pěkný silák, viď, kámo? Silnější než já? Tak ať si to zkusí. Jestli mě přepere, tak se s vámi vrátím. Výborně, pojď na to, Pumbo. Jasně, Timone. Utkáme se tady na této plošině. Když prohraju, vrátím se zpátky do lví země. Bezva, já budu rozhodčí. Pokud nad Pumbu umístíš kurzor, uvidíš, jaké útoky má k dispozici. Kliknutím je použiješ.
Chceš-li vyhrát, musíš zvítězit celkem třikrát. Ale varuju tě, jsem neporazitelný. Klikej na obrázky kolem Pumby a rač mu, co má dělat. Ale dej si pozor, tenhle slon je v boji přímo mistr. Dámy a ponravové, po mé pravé ruce stojí slon Kango a vlevo je postrach všeho hmyzu a slimáku, můj prasopřítel Pumba. Rozmáčknu tě jako malinu. Tak, tak to má být. Gong. Začínáme, ať zvítězí to lepší prase. Získal si nový útok. Začíná to být napínavé. Vítězem zápasu se stává Pumba! To byl ale zápas, takhle už jsem se dlouho nepobavil. Jdu si zbalit kufry a hned vyrazím do lví země. Díky. Kufry? No, musím si zbalit 2 nebo 3 kufry. Já myslel, že slonovi by mohl stačit 1. Pumbo, neslyšíš hudbu? Máš pravdu, poslyš. Já myslel, že chameleoni jsou poslušná malá zvířátka, co pořád spí. Nemyslím, že by toho ten tančící čamoc naspal. Zajímalo by mě, co to oslavují. Jo. Jej. Jej. Páni, on roztancoval i brouky. No, dál běžte radši beze mě. Já si doma zapomněl taneční bodky. Je, tenhle směšný chlápek má kožich na 2x. Ča, ča, ča. Dej tvar snům, nezboř dům, už si sehnal někde venku barevnou zákulisní vstupenku na velkou párty. Super hvězdy savany, tančícího ča, chameleonskou superstar, swingo mambo bingo. Hele, kámo, jakou hatmatilkou to mluvíš? Já ti nerozumím ani slovo. Nepřinesli byste mi 3 krásné barevné kytky, aby mohla začít oslava? Obávám se, že jsme je ještě nenašli. Tak čau, baby, 3 kytičky dej mi. Ča, dej tvar snům, nezbor dům, je čas na mambo. Swingo! Ps, pane tančící ča. Myslím, že s ním nemá cenu mluvit, dokud někde neseženeme ty 3 kytky, které potřebujeme. Klikni na symbol, který je nakreslený na stromě v levém dolním rohu obrazovky. Gozi je zvláštní jméno pro žábu. Buď trochu opatrný, Pumbo. Žáby jsou docela malé a tak pozor, ať ji nezašlápneš. Máš recht, Timo, nedám si bacha, ale můžeš mi trochu osvěžit paměť? My jíme žáby? No, myslím, že ne, ale není to tak špatný nápad. Co by tomu řekl Simba? Hele, to je ale krásná kytka, utrhnem ji. No jo, kam jenom zmizela ta žába? Musí se někde skrývat, tvůj, řekněme, obtloustlý zjev musel tak malé zvíře k smrti vyděsit. Gozi? Gozi, kde pak jsi? Kdo v té? Jenom nám řekni, kde jsi, Gozi, a my ti potom všechno vysvětlíme. Nejdřív řekněte, kdo jste. No tak dobrá.
Já jsem Timon Cibetka a tohle je můj nejlepší kámoš Pumba. Přinášíme skvělé zprávy. Můžeš se vrátit zpátky do lví země, protože hyeny už jsou pryč. Tam si můžeš kvákat se všemi žábami a že jich není málo. Moc ráda bych si zakvákala a popovídala si s jinými žábami, ale já odsud teď nemůžu odejít. Nejdřív musím vyřešit jeden důležitý problém a to se mi ještě nepodařilo. Ale to jsem to už promyslela ze všech močených stran a pořád nic, rozhodně se nedá říct, že by mi chyběl bystrý rozum, ale... My to teda chápeme, ale kde jsi? V termitišti. V termitišti? Ano, v termitišti. Uvidla jsem na tomhle divném kopci, kterého jste si určitě všimli taky. Chtěla jsem sledovat, jak se mravenci přicházejí a odcházejí, ale musím přiznat, že to tu není zrovna pohodlné, už mě to začíná unavovat. Co je pro žábu past, může být pro Cibetku pravým rájem, ale... A jak ses tam vůbec dostala? Chtěla jsem zblízka poznat život termitu a teď jsem tu takhle uvízla, je to poněkud choulostivá situace, ale termiti královna mě odmítá propustit, prý mě tenhle zážitek odnaučit srkat nos, kam nemám. Tak se neboj, my tě odtamtud dostaneme. Nesahej na to termitiště. A co si vlastně zač? Termiti královna Kisangany. Těší mě vaše výsosti. Nesahej na moje termitiště. Ale my musíme osvobodit Gozi. Nejlepší způsob, jak osvobodit Gozi, je zajmout pár termitů. Pokračuj, klikni na termita, rychle. Ti brouci jsou ale chytří, co? Jak pak ty termity pochytáme? Náš přítel to určitě zvládne a ty, Pumbo, je můžeš schovat do pusy, ale ne, abys je snědl. Musíš chodit moc pomalu. A taky být moc opatrný. Fajn, až ti dám signál, pochytej termity a pak je přesuň Pumbovi do pusy. 3, 2, 1, teď! A teď klikni na Pumbovu pusu. A teď klikni na Pumbovu pusu. 3, 2, doufám, 1, že se tvůj kurzor nebojí termitu. Klikni na Pumbovu pusu. Dobře, začneme znovu. 3, 2, 1, klikni na Pumbovu pusu. A teď klikni na Pumbovu pusu. Dobře, začneme znovu. 3, 2, 1. A teď klikni na Pumbovu pusu. Klikni na Pumbovu pusu. A my Gozi neosvobodíme. Vím, že se tvůj kurzor nebojí termitu. Ruce pryč od mého termitiště. A pak termity musíš vyměnit z Kisangany za Gozi. Hej, Kisangany, pusť Gozi a my ti vrátíme tvé věrné termití poddané. No tak si tu svou žábu vemte. Moc ráda vás poznávám. A co ty si vlastně zač onda teda? Víš, já tě můžu přeskočit a taky dokážu koulet očima. Hele, to jsi určitě v životě neviděl, umíš koulet očima. Je to fakt uchvatné, ale takový talent se hned tak nevidí. V bažinách ho mají jenom ty nejlepší z nejlepších a pár ještě lik. A možná ještě taky... Timone! Víš, Pumbo, možná bychom měli přece jenom ochutnat i nějakou tu žábu, ale tahle by se nám asi těžko polikala. Gozi, řeknu ti, že... Co mi řekneš? A jak se vy dva dali vlastně dohromady? Můžeš mi říct všechno, jsem jedno velké ucho a těsně ráda si popovídám s jinými zvířaty. Je to skvělé, nemyslíš? Kdybych nevlezla do toho termitiště, nikdy bychom si nemohli takhle poklábosit. Timone! Hele, mohla bys mě chvilku poslouchat, Gozi? Počkej, Timone, zkusím. Gozi, my bychom si s tebou fakt rádi povídali, ale máme hrozně naspěch. Plníme poslání, kterým nás pověřil sám král Simba a ještě nejsme hotovi. Těšilo nás, ale povinnost volá. Bravo, dobře řečeno. Opatrně, Timone, ten kasaj může být nebezpečný. Ale nemáme se čeho bát. Náš přítel je na hady expert. Pumbo, co je s tebou, kámo? Je ti zima? Vždyť se celý třeseš. Ne, Timone, není mi nějak dobře. Měl bych se radši schovat. Vlastně lehnout si. Ale samo sebou, můj nadmutý příteli, hlavně se ulož po větru. Díky, Timone. Tamhle z toho keře bude dobrá schovka. Tedy báječné místo na šlofíka. Chudák, bojí se těch jeho zubů. Hej, Pumbo, tady je ale krásně. Podívej tamhle na tu kytku. Musíme ji utrhnout, nikdy nevíš, kdy se může hodit. Aaaa!
Vlastně zdravíčko, Kasaji. Neseme ti zprávu od Simby. Hyeny ze lví země na dobro odešly. Už se můžeš vrátit zpátky domů. Naše krásná divočina na tebe čeká. S radostí bych se vrátil zpátky. Stejně to tu vůbec není hezké. Tak na co čekáš? Zvedně se a půjdeme. Nemám dost síly. Už jsem celé dny nic nesnědl. Vylezl jsem na strom a hledal nějaké listy. Ale teď už nemám sílu slézt zpátky dolů. Mám strašlivý hlad. A nemůžu ti nějak pomoct? Nedal by sis třeba nějakého pěkného tlustého červa? Co říkáš? Ne, to ne. Radši si dám ovoce. Tamhle na zemi za tebou pár kousků najdeš. Tak proč to neřekneš hned? Musíš hadovi dát alespoň 7 kusů ovoce. Tu máš! Je, promiň. Tu máš! Vedle jak ta jedle. To je ono, Timone. Ha-ha! Netrefil. To je ono, Timone. Ha-ha! Tu máš! Trefa! Hej, hej! Majo! Hej, hej! Majo! Hej, hej! Majo! Trefa! Máme to! To je síla. Tahle bašta mi pěkně povzbudila chuť. Hodil bys mi ještě pár kousků ovoce z té druhé hromady? Ajaj, začíná se nám to komplikovat. Vedle jak ta jedle. Tohle mám nejradši. Tu máš! Vedle jak ta jedle. Vedle jak ta jedle. Netrefil. To máš! Hej, hej! Majo! Hej, hej! Majo! Jo! Tohle mám... Tu máš! To je ono, Timone! Ha-ha! Asi ses netrefil. Já dělám, co můžu, Pumba. Netrefil. Mňam. Tohle mám nejradši. Tu máš. Netrefil. Hej, hej! Majo! Tu máš! Zcela přám! Mňam! Tohle mám nejradši! Trefa! Máme to! Mňamky, mňamky!
Teď bych si dal ještě nějaký zákusek. Zkus ještě tu hromadu tamhle vzadu. Tohle ovoce je těžší než celý Pumba. Klikni na Timona a dodej mu trochu energie. Je, promiň. Hej, hej! Majo! To je ono, Timone! Ha, ha! Je, promiň! Trefa! Trefa! Je! Promiň, my dva házíme ovocem nejlíp z celé savany! To je skvělé. Cítím, jak se mi vrací síly. Hned, jak to všechno strávím, vrátím se do lví země. Děkuji vám. Tentokrát je všecko v cajku. Už jsi získal 3 květiny. Ze vší té muziky mi nějak vyhládlo. Myslím, že zůstanu tady a podívám se po něčem menším k jídlu. Víš, můj prasopříteli, červy a brouci ti k životu nestačí. Musíš okusit hudby a tance, to je ta pravá potrava pro duši. A kdybys pod nějakým kamenem našel pár červů, tak mi je schovej. Je, ča, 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 dej tvar snům, nezbož dům, už si sehnal někde venku barevnou zákulisní vstupenku na velkou párty. Super hvězdy savany, tančícího ča, chameleonskou superstar, swingo mambo bingo. Nepřinesli byste mi 3 krásné barevné kytky, aby mohla začít oslava? Hej, tady náš přítel už je má. Tady jsou 1, 2 a 3. Nádhera. Úžasné, báječné, fantastické. A máš taky smysl pro rytmus. 1, 2 a 3. Teď to rozbalím. Počkej, něco ti řeknu. Pozdějc, baby, pozdějc. My se přišli bavit. Ne, poslouchej. Swingo, mambo, bingo. Promiň. Co to bylo? To byl Pumba, ten nejlepší z nejlepších. To se mu stává pořád. My jsme ti ale přišli říct, že už se můžeš vrátit do lví země. Hyeny už jsou pryč. Ale já se nechci vrátit do lví země. Ča, ča, ča. Veškerá zvěřte, ale země chodí vždycky slavit ke mně. V noci, dokonce i ve dne, každého to vzhůru zvedne. Možná, ale přitom si stále sám. Doma bys mohl pořádat daleko větší oslavy, na které by přišlo daleko víc hostů. Co ty na to? Oslavy, na kterých se mnou budou tančit celé stovky zvířat? No jasně, možná i tisíce. Tak mi dokáž, že swing v krvi máš a já půjdu s tebou a oslava může začít. Tak co, Pumbo, dáš mi ruku? Teda vlastně pas necht. Promiň, Timone, ale já ještě nedojedl. Nejdřív se ale musíš převlíknout a bude zábava. Jasně, že jo. Jo, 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 jo. Pro začátek se převlíkni za palmu. My se sem přišli bavit. Pozorně poslouchej, co říká tančící ča a klikej na části kostýmu, které uvidíš za Timonem. A teď se převlíkni za polynéskou cibetku, která se vrací z celodenního rybaření a chystá se na party se svými kamarády. Olajlaj, olala, ha, ha, ha. No, takže tak to má být. Jo? Co? Co? No jasně, ale tobě kostýmy moc nesluší. Já se chci ale ještě pobavit. Potřebuju další kostýmy. Najdi mi ještě další kytku, 2 kousky ovoce, 2 hromádky bláta a 2 listy. A kde máme něco takového najít?
Včera jsem sám si v dešti hrál, když hip-hopovej vítr vál. Mý šaty vítr odnes vzdál a prout je kalnou vodou hnal. Hej! Aha, už to mám. Pumbo, nechtěl by ses po těch ztracených kostýmech tančícího ča podívat tamhle v tom velkém jezeře? Díky. Ale Timone, já se přeci tenhle měsíc už koupal. Prosím, Pumbo, dám ti velkýho brouka. Už se valím. No, to není tak špatný. Jen si trochu umeju paznechty. Tak jsem hotov. Jo, to je ono. Ještě chvilku. Yeah. No ne, část kostýmu. Mám to. Už to skoro máš. Ještě dvě věci a je to doma. Mám to. Onem, už jenom jedna věc. Mám. Mám to. Tak a máme je všechny. Už jsme našli všechny kostýmy, Timone. Swingo. Tyhle nové kostýmy spoustu zábavy nám daj. Ča, ča, ča. Dej tvar snům, nezbožňu fiesta. Pro začátek by ses mohl převléknout třeba za listy. Pro začátek by ses mohl převléknout třeba za listy. A teď se převlíkni za květinovou cibetku. Jen si prohlídni ty kytky a nezapomeň si k nim přivonět. Fajn, teď se převlíkni za cibetku špiona, který se vydal do země ananasů a guáv. Víš, nemyslím, že je to dobrý nápad. Bravo, jsi tak podobný banánu, že bych si tě klidně dal do košíku s ovocem. Ua. A teď je čas na nejluxusnější, nejkouzelnější a nejúžasnější kostým. Jediný, který je hoden cibetky Boba, prince všech tropických oslav. Ale já nejsem Bob, já jsem Timon. Cibetka Bob je lepší jméno na oslavu. A teď zpátky k věci. Svinko, bingo, dingo. A teď se převlíkni za... Tap-tra-tra, za... Tap-tra-tra, za hromadu bláta. Tak tohle mě teda zesměšnilo ze všeho nejvíc. Jasně. Hi-hi-hi. A cák a cák a cák cák cák. Aha, Přestaň se hyhňat, Pumbo, tohle už je trochu trapné. Bravo, dokázal jsi, že máš skvělý smysl pro humor. Na oslavě je smysl pro humor hodně důležitý. Tak se koukej zbavit toho bláta. Teď už máš v sobě tolik rytmu jako tančící chameleon. Ča, ča, ča. Tak fajn, tančící ča, do toho. Hudba. Výborně! Bravo, Swingo Bingo! Jsi absolutní král tropických oslav! Jestli je v Elvízemi taky tolik zábavy, tak se tam vrátím co nejrychleji! Já jsem mrtvej, uštvanej, zničenej, unamenej! A ty jsi to pochopil. Výborně. Všichni si vedete skvěle. To teda jo.
Rád bych se k vám přidal, ale přece jenom už nejsem nejmladší. Hele, Timone, myslíš, že když nám to tak jde, můžeme si dát pauzičku na oběd? Třeba pár tučných červíků? No jasně, můj prasopříteli. A tady je zrovna pár ňamkatých brouků. Nech ty brouky na pokoji a chvíli přestaň myslet na jídlo. Čeká nás ještě spousta práce. Víš, Gosango, úspěch je moje druhé jméno. To teda jo. Ticho vy dva. Přestaňte se mi za zády domlouvat a radši našemu příteli pomozte. Psst, Gosango, si nevšíme, je trochu nabručený, protože nemůže jít s námi. Nevrlá pavoučice makourou k sexe. K návratu do lví země ji přiměješ pouze lstí. A taky bys měl osvobodit ty, které hodlá sežrat. Co to? Nemůžeš mluvit tišeji? Tenhle kravál by mohl makourou k sexe snadno probudit. No, malých pavouků se nebojím, jsou skoro jako my, taky mají rádi brouky. Teď musíme přesvědčit makourou k sexe, aby se vrátila do lví země. Nesmíme ji ale nečekaně probudit. Prima. A proč mluvíš tak potichu, Timone? To byl jen takový malý vtípek na uvolnění. Jsi to ty, Timone? Já nic nevidím. To vidím. Stojíš mi na noze. Slyšíš to? To je makourou k sexe a spí. Koukni, jak je obrovská. Timone, jak ji máme přesvědčit, aby se vrátila do lví země? No, Gosangoa nám poradil, abychom na ní šli od lesa. Nejdřív ji musíme připravit o zásoby, dostane hlad a ještě ráda se s námi vrátí domů. Chápu, jen kdyby tu bylo víc světla. Nějaké světlošky jsou tamhle. Tamhle za tím balvanem je světlošek, habaděj. Bude světlo. Slyšel jsi to? Musíme po tomhle kmeni přejít na druhou stranu. Přes tenhle kmen. Tenhle. A co když ten kmen neunese moji andělskou figuru? Musíš mít hodně lehké myšlenky, můj těžký příteli. Dobrý nápad. A co pár malých roztomilých motýlků? Jasně, motýly a komáři už se třepotají na obzoru. Bumbo, ticho. Já tu ale žádné světlušky nevidím. Tiše, tady je ten balvan. Teď se kouknu, jestli za ním nebude lehká svítivá svačinka. Heureka! Pumbo, pojď sem! Večeře je na stole! Páni to bodlo. Hele, Timone, tamhle jich je ještě víc. Koukni, Timone, další světlušky. Ale ne, ty nejsou k jídlu, Pumbo. Tyhle musíme vrátit do úkrytu makourou k sexe. A co kdybych je přenesl v puse? Ty máš ještě hlad? Kdepak, už se do mě nevejde vůbec nic. Ale ty světlušky si schovám v puse a až je nebudeme potřebovat, poslouží nám jako svačinka. Oh. To už tu jednou bylo. Tak se koukej snažit a tě nerozmačkáš. Dávám ti své slovo. Kolik jich potřebujeme? Musíš jich nazbírat 10, abys měl dost světla. Když se ho některá z nich dotkne, hned se začne hýňat. Je totiž pěkně lehtivý. A teď ji přetáhni přím skvěle. Máši, teď jich zbývá už jenom 9.
skvěle. Májo, už jenom 8 světlušek. Teď už schází jen 7. Pokračuj, to zvládneš. Skvěle. Teď už máš 4, už jenom 6 a je to. Skvěle. To je skvělé, už jsi v půlce. Ještě 5. Skvěle. Jen tak dál, ještě 4 světlušky a máš to v kapse. Pokračuj, to zvládneš. Skvěle, už jenom 3 světlušky. Skvěle, už to skoro máš, 2 a je to za tebou. Ještě. Pokračuj, to zvládneš. Skvěle. A je to, sebrali jsme je všechny. Pojď, musíme se vrátit do doupěte makourou k sexe. Hele, Pumbo, ty jsi spolknul měsíc? Už jsem slyšel o světelné show, ale tohle bylo vážně k popukání. Tak, teď uděláme, co nám nakázal Gosangoa a osvobodíme všechny světlušky, které Makourou Xexe uvěznila. Klikni na Pumbu a kurzor se rozsvítí. Pak jej pomalu přesuň na zámotky v pavučině Makourou Xexe. Pro osvobození světlušek pak několikrát klikni na každý zámotek. Tak, teď uděláme, co nám nakázal Gosangoa a osvobodíme všechny světlušky, které Makourou Xexe uvěznila. Když bude bez jídla, vrátí se do lví země. Klikni na Pumbu a kurzor se rozsvítí. Pak jej přetáhni na zámotek a několikrát klikni, abys osvobodil uvězněné světlušky. Teď klikni na jeden světluščí zámotek v pavučině. Hej, jednu už máš, prima. Ale ne! Makourou Xexe se probouzí! Kdo je tam? Omlouváme se, že jsme vyrušili váš sladký spánek, ale jen jsme vám přišli říct, že se už můžete vrátit do lví země. Já nikam nepojdu. Přece tu nenechám své zásoby. Ale ve lví zemi bude jídla daleko víc. Zmizni odsud, než se opravdu rozčilím. A vrať mi zpět tu světlušku. Jednu už máš, prima, jednu už máš. Hej, jednu už máš, tady je druhá, musíš osvobodit už jenom 3. Hej, jednu už máš, už to skoro je, ještě 2 světlušky a bude to v suchu. Jednu už máš, už ti zbývá jenom 1. Hej, jednu už máš. Povedlo se, všechny světlušky jsou volné. Volné! Fuj,
Konečně můžu zase mluvit. Už se mi málem zasekly panty, jak jsem pořád musel mít zavřenou pozu. Mé světlušky, mé jídlo! Jejda, nemám tušení, kam tvé zásoby zmizely. Měla by ses ale vrátit do lví země, tam se najíš dosyta. No, možná, že máš pravdu. Světlušky jsou poslední dobou stejně nějak podvyživené. No vidíš, a velví zemi jsou tlusté a krásně šťavnaté, viď, Pumbo? No jasně, Timone, a je po nich krásně sladko v puse. Bravo, přátelé, Simba na vás bude hrdý. Vřelé díky, bez tebe bychom to nezvládli. V Simbově království budeš vždycky vítán. Můžeš nás navštívit, kdykoliv se ti zlíbí. Bylo to skvělé, teď patříš mezi nás. Jasně, a brzo se vrať. To je škoda, že s námi nemůžeš jít. Uspořádáme na tvou počest velkou hostinu ze žížal a šťavnatých slimáků. Ale Timone, myslím, že bychom ji radši měli sníst sami. Kdepak, to bychom nikdy neudělali. Stejně už jsme je všechny zbaštili. Tak to prostě necháme na příště. Viď, Pumbo? No jasně, na příště. Příště bude spousta šťavnatých červů pro všechny, ale do té doby nezapomeň na naše heslo Hakuna Matata. Hej, Pumbo, starý brachu, proč jsi tak smutný? Naše dobrodružství je skoro u konce. To je fakt, ale byla to přece zábava. Pro nás, pro všechny. A máme na co vzpomínat. Máš pravdu, Timone, náš přítel si vedl moc dobře. Když pomyslím na všechny ty nebezpečné úkoly, které bychom bez něho vůbec nezvládli. To je pravda, až jsem z toho dostal hlad. Aby ne, vždyť jsme sotva co zakousli. No jo, už mi z toho pořádně kručí v břiše. Hej, kamaráde! To není tvůj žaludek, Timone, to spíš vypadá, jako by nás někdo volal. Jo, hove, ty chlape! Není to náš přítel tančící Čak? Ne, jenom to ne. Bambo, bingo, přátelé, pojďte za mnou, pojďte za tančícím Ča, pojďte, čeká nás obrovská oslava. Timone, nemyslím, že můžeme odmítnout takové pozvání a kromě toho, tam možná bude spousta šťavnatých červů. No jo, ale povídám ti, že už na sebe nevezmu žádné výstřední taneční kostýmy a tancovat taky odmítám. Swingo! Rozval to, Bobe! Já nejsem Bob! Bravo, Timone! Timone, kdo toho? Bravo, přátelé! Simba je na vás velice hrdý. Rozval to, Bobe! Dokázal si všechna zvířata ze Slvany přivést zpátky do lví země. Bravo!
To už je konec. Ano, Pumbo, tak už to skonci chodí, bývají na konci. O, nepodíváme se znova. Pumbo, teď jsme skončili. Možná zítra. Ahoj, co děláte, kluci? Neřekli jste mi, že se budete dívat na film. Chci ho také vidět. Mami, film skončil, konec představení. Jenom ho přetočíš na začátek. Mami! Svíčku, Maxi, budeme se dívat na film. O, ne. Nazdar, vzal jsem extra máslo. Budete se dívat na film? Co stojí za to říct? Jednou stojí za to i dvakrát. Co to je? S dovolením. Dovolte. Ujděte se stej. Co je to za partu? Hej, vy tam, nevidíme. Oho. Kůž. Aloha. Dejte pozor. Tak dobře, brácho. Vyhrál jsi. Fakt ti to nevadí. Hakuna Matata. Timone, pořád se v davu cítím nesvůj.